Kto ma ili od Janky? A ty? Kto ma mu od mužička? Rozbalej taj to. Daj to tam hoď. Daj to tam hoď. Rozbalej! Kto by kúpil? Nejaká krabička. Ukáž? Bomba! Dobrý more, tak potom se z toho nejde. Opět dlouho a stěnu na druhou stranu. Pro Paťu ode mě. Ještě tady. Ona dává spad malou, ne? Mireček od Janky. Bomba. Jo, hezky. Hezký. Bomba. Pro Martino od Alexa od Tamary. Martino. Makino. Miley. Na. To ona potom si to rozbalí. Pro Ňanku ode mňa od Mati. Pro Paťu ode mňa. To sú sami na řadí, my kupujem. Sami na řadí. Díka, pro Paťu ode mňa a ešte som ťa zdalšiu. To je moc na dlouho. Má dárky, Paťa. Kdo to zpívá? Hezky to je právě. Bomba. Pro Nikolasi od Alexa od Tamary. Rozbalit. Bude ti, ne? Ukáž? To je Miley, jo? Pro Mirka od brata. Jsem chtěl koupit pro šicky, ale už nebu. Až dá ten zvičko, Alexa. Od Alexa Matouš od Alexa od Tamary. Fíder by ti to hodil do hlavy. Perana. Pro mamu ode mě od Pati. Pro Alexe od ženy. Pro tato od Nancy. Ale moje značka, ty moje modrá. To jsou bomby tady to. Bíla lidi u mě. Pro Mirka od Pati.
Bomba. Može oholiti hlavu. Hej, može oholiti hlavu. Ty vole, bomba. To či? Či to je? Janka mi koupila. Bomba. Či to je? Pro Lindu. On neumí číst. Nejsou tady mezery. Pro Lindu od Tredy a Tety. Po blížku. Jí, to je. Pro Alexe, ode mě a od Pati. Já? Ne, že já to říkám. Co? Oni vědí, že jsem za kamerou. Já jsem technik a musím tak vyvíjat. Pro Irenku od mami a taty. Pro ňaňu od Alexe a od Tamary. Ňaňu, ňaňu. Pro tátu od mami. Pro tátu od mami. Pro mamu od táty. Pro Matouška od tety Ireny a od tety Mirka. Nikolás od Alexe a Tamary. Pro mojho muža Alexa. Alex. Užijte. Pro Lucku od Alexe a od Tamary. Pro Alexe od ženy. Bomba. Ženu dva. Táta od Alexe a od Tamary. Na úplný kojí. Pro Majli od babi Ivetky a od Jety. Pro Mirka od Ňanky. Já jsem byl hodný. Pro Tamaru od Čvekry a od Čvekora. Ňanka od mami a táty. Pro ňaňu od mami a táty. Pro Majli od mami a táty. Dlho vydržela holka. Dlho vydržela holka. Už spí jako, ne? Pro Majli od maminka, od tatínka. Ale Majli spí. Ona si to rozbalí. Majli si to rozbalí, ne? Na, Paťo. Pro Majli od mami a táty. Kobyšku, ty dáváš dlouho tričko? Kobyšku, dáváš dlouho tričko, panence? Pro Tamaru, Špekora a Švekry.
Pro moji ženku. Pro Alexe, ode mě, od Pati. Pro tátu, ode mě, od Pati. Ahoj, ahoj. Linda. Bomba. Jak Versáč. Hele, tady je nadepsaný dárek. Jo, jo, jo. Tam je napsaný, ukadej se. To ňaňu od taty. Jo, tady to napsaný. Aha, pro Tamaru od muža. To jsem balil v Tesku. A špatně vidíš napsaný. Okay. Ale to je to stejný. Ale měli dát to, víš co? Pre moju krásnu show Griňu, pre ňaňu od Tamary a brachy Alexa. Kdy jsi psala? Pro Steve'a od tety Ireny a od stejky Mirka. Ňanka od tatínka a od maminky. Je rozbalá. Jak se to dělá ten bluku, že tam není mobil? To hraje flashka teď, viď? Já nevím. Tam je mobil na tom, ne? Na věži. No tak to hraje? Ňanka od mami a táty. Zmačky blutu. Na věži. Ňanka od mami a táty. Na věži, no zmačí blutu. Pro tátu od Alexe. Co? Koblížek od Alexe a od Tamary. Koblížek. Malý dáreček, který jsem musel. Koblížek. Asi má výšku. Ne, tady je to. Já jsem ho dal. Takže tady ještě nomečku, bo jsem mu tak nalazil. Pro Mirka od brata. Co jsi dostal? Ode mě, auta Mary. Mato, táta dostal G4. Pro publiku od Tamary a Alexe. Když jí táta pochválil LG, ne, tak... Pro Tamaru od Švekry a od Švekora. Dobrý, jo. Pro Lindu od Pati a Mirka. Lindo. Pro Majli od maminky a tatínka. Ona haja. Pro Majli od ňanky. Pro Tamaru od muža. Pro zbanec. Mám nějaký týpery. Pro princesku Majli od Tamary a Alexe. Pro princesnu Majli od Tamary a Alexe. Pro krásnu Majli od Alexe a Tamary. To je značka, ne? Pro ňanku od Paťa Mirka a Dofali. Dík, jaká malá voňavka Versáč. Co to je? To je pro mamu, ode mě a Tamary. Rozálka od... Ale ňaňo, rozstříhni mamě.
Oj, Mirku, rozstříhni, máme tam tu voňavku. Má, jsem nevěděl, jako se ti líbí vůně, tak jsem ti vzal obě dvě. Gabriela Sabatini. Pro Mirka od Alexa a Tamary. Rozbal. Dobrý, nech si to tak, když chceš. Bomba. Máš celý komplet. Dělo, vypokoš tím, že tam je. Máš, jo. To už je všechno. Ještě jeden dárek. Ještě jeden. Ty tam jede, ne? Tak. Tady to je pro Miley. A ona Haya. Jo. Jo. Ole, zhledejte se mnou dárek. No, malá krabička. Malá krabička. Jsi nejde to, no to? To už vyhodil z papíra, mám to proto. Ne, nemůžu, ne, papíra. Vyhodil, já to bavil. Mirku, za tím dárkem, jestli není co pro Miley. Máš, ale máš ho v pokoji ještě někde. Pro ňanku od Demě a od Pati. Dobrý, jak tam je, to už nejsou dárky. Bomba. Od mami, taty. Pro Alexe. Pro Alexe od mami a taty. Pobali, podívat se. Bomba. Ty vole, tam píše Alex, hej. Tak a tady od mami, taty, Mirek. Co? Dělo. Pať, to jenom je Alex tam píš. Tatíneček od maminky. Ukáž? Bomba. A chváně si se táta všude, co tam píše. Hele, akurát mi je velký. Velký. Na všechny. Takže zkrátí. Ale dobrý. To, a to si viděl jen. Tady ten pecka. Dělo. A proč by to neřekla? Všechno prozradil, že tady to se prozradila. A poslední dárek tady je. To je pro Miley. Pro ňanku od Alexe a od Tamary. Rozbalit. Rozbalit! To tady to si izoloval do rána, jo? To jsem řekla, že bych ho chtít poslala. Yeah. Mám Xbox One, jako já. A pro Mirka. Mám schovaný. CDčka mám schovaný, ňaňo. Ukáž? Ukáž? Ukáž, more! Dělo! Ty vole, bomba. Máme stejky. Já, to nemá chybu. Ukáž. Dělo. Bomba. A pro ňanku? Tak a teď jdu já.
Tady to? Jo, jo. Všechno? Počkej, ještě já. Počkej, Alex, ale ještě to tady. Taky. Co, až řekni co? To mám schovaný. To jsem zapomněl zabalit. Tak, tady mám pro Ňanku od Alexe, ode mě a Samary. A pre brata. A tu je pre brata. Od Alexe a Tamary. Já jsem si, že to je sranda, more. Já jsem tě chcel opra pre brata a fakt pre brata. A tady je pre moju ženu. Ivona, co teď? Tak, to je všechno? Hej, ale nepustíte pivě. To je všechno? Asi jo. Tak. A jdeme pít!